Už pěkných pár let je mi omílaný, že bych měl konečně začít cvičit. Prejš jako abych zesílil nebo co? No já nevím, řekněte, jsem úplně kosa kůže nebo ne? No dobře, přiznávám, asi bych měl jako něco začít dělat. No tak jdem na to. Víte, že máme videjka dneska, lidi, budeme cvičit pořádně bicák. Prostě dneska budeme cvičit bicák tím stylem, abychom měli pořádný svaly. Takže když budeme jenom klikat a tím, že budeme klikat, tak budeme zvedat činky. Momentálně teda začínáme tím, že budeme teda zvedat jednokilovou činku, takže jsem krásně hodil jedno kilo nahoru konečně. No a budeme dělat pořádný opakování. Já jsem reálně zvědavý, jak se mi to ty kráso podaří všechno takhle nějak tady jako víc posilovat, protože fakt totálně nevím, jak to jako dopadne, protože si všimněte, že sice jsem to takhle dával furt neustále teda nahoru, ale teda jako nepřijde mi, že by ten sval nějak teda jako vzrostl. No ale necháme se překvapit, jak to dopadne. Mezi tím já tady samozřejmě furt neustále teda jako klikám a furt jedu dál a dál. Takže pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like. Mrkněte se, když tak samozřejmě i do popisku videa na můj merch. Teď momentálně tam teda probíhají extrémní slevy, tak se na to mrkněte, anebo si tak mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Ale nicméně, něco se nám tady novýho odemklo, takže počkej, co to je? Heavier weights. Počkej, my si můžeme teda vzít nějakou silnější činku, což jako zní jako docela fajn, ne, že ne? Můžu si dát ještě víc? Ne, nemůžu. Ale počkej, co je? Fast reps. Oh! To jsem si dal jakoby takovýhle upgrade, chápu? Takže my jsme jakoby v podstatě investovali právě jakoby tu naší váhu, co jsme si jako naklikali a zároveň teda ty naše opakování jsme, všechno oboje jsme investovali právě do upgradeů, aby všechno šlo rychleji a lépe. Prostě teďko už taháme nebo zvedáme 1,15 kg, což je docela jako hodně cool, ne že ne? A mě už začíná teda jako, ne, že ne, jako docela jako bolet to, jako prsteníček, nebo počkej, jak se už říká, ukazovat. Že jo? No takže se trošičku začíná bát toho, že právě ten prs spíš bude víc namakaný než ten sval. No dobře, počkej, teďko jsem získal teda zase nějaký upgrade a za 10 těch reps, jo, tak můžeme získat tady tohleto a získáme nějaký suplementy. Pojďme teda získat suplementy a počkej, já jsem to dal za kilo, kurňa, no tak to je jedno, už teďko s tím si udělám. Nicméně já můžu ještě investovat tady do toho fast reps a tím pádem by to mělo být daleko všechno rychlejší, že by teda měl rychleji to zvedat, což já teda v doufám. Zatím se mi to ale teda daří pomalu, ale jistě furt neustále teda jako upgradeujeme tady náš krásný sval a furt to jde lépe a lépe, tak jenom jsem zvědavej, za jak dlouho ty kráso budeme mít pořádný bicák. Musím to potom porovnat úplně totálně na konci s tím, co v podstatě jsme měli úplně na začátku. Schválně, jestli opravdu tam bude nějaký rozdíl nebo ne. A jak na to koukám, tak teoreticky já ani, když bych teďku něco klikal, tak vidíte sami, že ona ta ruka začala už v podstatě to zvedat sama. Jo, což je hodně dobrý, protože to je právě podle, že ten upgrade to fast reps, jo, že v podstatě on to začne zvedat sám, takže počkej, já to rovnou teda znova upgradeu a tím pádem by to mělo být ještě rychlejší než doposavat, jo, 0,09 reps za sekundu, což je hodně dobré. Dobrý, já možná investuju teda možná ještě teda samozřejmě do té těžší činky, jo, vidíte sami, že už máme teda těžší činku, máme 1,32 kilo a zatím nám to teda krásně jako jde, zatím je to dobrý. Hele, já investuju zase do těch reps za sekundu, jo, už máme teda zase, počkej, zase nic na upgrade. No, kámo. No, dobře, máme to takhle nějak pořešený. Já si jim říkám, jestli já nemám koupit zase další suplement, jo. Uvidíme, jak to teda půjde zase dál. Třeba ten sval teď nějak zesílí, jo, uvidíme. Dokonce koukám tady dole, potom můžeme nějak ascendovat. Co nevím, co znamená, to je něco jako rebirth v Robloxu, bych jako očekával. A za to asi získáme zase nějaký jako další bonus, jim předpokládám, vůbec totálně nevím. Teď si dokonce můžu dát i dvojnásobný masíčko, takže pojďme si dát dvojnásobný masíčko. Doufám, že mi to teda pomůže právě v tom pořádném vzrůstu. Protože nevím, proč mi teďka přijde, jo, jo, ještě pomalu, počkej, co to je? Ne, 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 kámo, dvojnásobný klikání, nebo já nevím, můžeme rychleji sklikat, nebo když klikáme, tak to jde celý se o sobě hrozně rychleji, protože jsme si evidentně čichnuli nějakýho prášku, jako to je opravdu hodně divný, ne, že ne, jo, a počkej, odemykaj se nám nový věci, což teda to, straps, finger strange, ok, let's go, počkej, ještě furt to klikej, dokovat máš tu možnost, jo, dělej, pořádně to rozjeď, ještě už jsme na chvíličku u konce toho čichacího prášku. Schválně, co se stane? Bum! OK, jsme na konci. Dobře, to bychom teda měli. Tak pojďme momentálně teda asi jako něco koupit, něco nového. Every click will make more rep faster, OK? A tohleto, every click will give you volume points. Dobře, nevím, k čemu jsou ty volume pointy, ale to zjistíme potom. Schválně, bum, koupil jsem si to. Jo, počkejte, jsou tyhle ty pointy. Takže, jo, takhle! Takže kdykoliv já kliknu, tak mi to automaticky dá rovnou nějaký jako procento z toho kila. No tak to je hodně dobrý, kámo, ne, že ne?
tohle to je dobrý upgrade, počkej, co je tady toto? Schválně, dáme upgrade i na tohleto a to mi moc jako nedává, no. No nevadí, hele, jsem minimálně rád za to, že jsme máme teda ten strap a zároveň teda, až budeme mít nějakých, ještě kousek, až dáme nějakých víc těch repů, tak se mi odemkne tady dole nějaká věcička, to zjistíme za chvilku. Hele, já si rovnou teda jeden ten strap rovnou znova koupím, jo, teda za 120 kg můžu koupit další upgrade, ale v tuto chvíli získávám 0,13 kilo za jedno kliknutí, což je hodně, kámo. To je fakt hodně. Tohle se mi bez legrace strašně líbí, takže já jsem docela rád, jako, že jsme teď získali takovýhle upgrade, že v podstatě můžeme získat takhle daleko víc. A říkám si, že bychom asi si dali teda upgrade právě na ty kilovky, jo, ať máme teda právě víc těch kilo, ať zvedáme víc kilo, aby jsme prostě furt neustále získávali víc toho kila, když to prostě zvedne nahoru. Ale všimněte si, já dávám víc za to klikání, než za to, že bych teda zvedal tu činku, no ale dobře. Hele, počkej, za 50 těch reps se mi teda odemkla nějaká technika. Better movement will multiply your earnings in rep points. OK, klikni to, kámo, let's go. Jsem docela dost zvědavej. Počkej, takže ty reps získám teď jako zase víc? Nebo 1,25? No evidentně jo. Tož to je cool. Dobrý, tak teda získávám zase ještě víc. Hej, tak to je parádička. Jakože nebudu lhát, teďku jsem trošičku dal pořádný upgradey, jo, a teda mám už jako teda některé věci teda docela jako vysoko, jako například teda to maso, už mám na 14, což je docela jako velký upgrade. A teďku dokonce můžu zase vzít nějakou další teda tu činku, jo, koupil jsem zase činku, teda teďko, a už teda za jedno, když to hodíme nahoru, tak v podstatě získáme, ukaž mi to, kolik to tam bude, 4,77 na to zesílení, jako na zvětšení toho svalu, což by mohlo být fajn. Jako ne, že ne, mě docela dost by mě zajímalo, jako kdo by myslel takovouhle kravinu, jako takovouhle jako hru, protože teda vůbec mě by to jako teda jako nenapadlo něco takového podobného teda někdy vůbec jako vymyslet, jo. Ale jako OK, řešit to jako vůbec totálně nebudu. Nicméně, mám 120 kg, takže jsem si teďkomu teda koupil právě teda nějaký ten strap novej, takže vypadá to jako docela fajn, si myslím, protože teďko už dostáváme 0,53 kg za kliknutí. Nicméně si říkám, že bych možná mohl teďko koupit zase nějaký ten rep, jo, nějaký upgrade na repy, less time between repetitions, every click will make faster. Faster rep si dáme, spíš asi nejspíš, jo. A potom za 24 zase budu mít něco dalšího, jo. A další činku, ano, děkuju, takže teďko teda za každý zvednutí dostaneme, kolik? 5,3. OK, to je docela velký upgrade už. Jakože přiznám se, 13 minut uběhlo a zatím momentálně teda vůbec mi jako mi nepřijde, že bychom nějak jako teda zesílili, co se týče nějakého toho svalu. Já bych to fakt chtěl potom porovnat právě s tím začátkem, kdy my jsme v podstatě nějak jako tady měli jako ten počáteční sval a hrozně mě zajímá, jako jestli ten sval je oproti tomu začátku daleko větší nebo ne. Jako nevím, já zatím žádný rozdíl nevidím, ale to je možná kvůli tomu, že se to zvětšuje hrozně pomalu, že jo. Když jsme teďko čumím, počkej, já už mám 300 kg teďko zvednutých. Oh, bonus, let's go lidi, jedem, pořádně musím tady teďko upgradeovat, pořádně musím je posilovat, dělej, kámo. Počkej, nějaký talkum se mi dokonce teďko odemknul, vůbec totálně nevím, co ten talkum jako je, ale jako to zjistíme, až teda mám teda jako doklikáme, protože já potřebuji teďko pořádně posílit. OK, já si myslím, že jsme docela jako pěkně zesílili, nebudu lhát, nicméně co je tohle, better grip will multiply your earnings in volume points. OK, beru, kámo, let's go, za 250 kg jsem to dal. By the way, za tohoto ještě můžeme teda taky samozřejmě si upgradeu ještě rovnou i nějakou tu další činku. Nicméně, co je tady, better movement, jasně, rovnou i finger strength, dobré, a teďko teda dostáváme, jo, dáváme teda 5,35 kg a 1 kg za jedno kliknutí. Kámo, to je extrémně dobrý, bez legrace, že zvedáme jedno kliknutí, nebo jedním kliknutím, tak dáme jedno kilo. Kámo, to je super jak sviň. Hele, já teda hodím teda samozřejmě nějaký ty kilíčka nahoru, jo, aby jsme teda samozřejmě, kilíčka, nějaký ty masíčka si dáme a nevím, jako k čemu furt neustále teda jako to maso sice je, ale doufám, že to bude jako k něčemu potom jako dobrý, jestli třeba, nevím, jestli se mi tím jako nezvětší o malinko právě ten sval. Já fakt jako nevím. Jakože teďko ne, že ne, ale díky tomu, že jsem si ten talkum, to je ta kostka, co je tam dole vlevo, takže jsem si to ještě jednou teďko teda upgradenul, tak díky tomu teďko zvedám v podstatě dvojnásobek, mi to teda tak rádně přijde, protože my zvedáme teda 8 kg a když to vytáhne nahoru, tak zvedáme 13,83 kg. Takže
cca skoro dvojnásobek teďko díky tejto tomu upgradeu zvedám, což je hodně cool, jako bez legrace. No a taky jsem zapomněl podotknout to, že už zvedám momentálně za jedno kliknutí 2 kila, což je fakt nádhera. A můžete si zároveň i všimnout, že už jsme teda, co se týče nějakého toho vzrůstu svalu, tak jsme v polovině, což je mega dobrý. No, nicméně samozřejmě teda až toho ten bar nahoře bude být úplně totálně kompletně na konci, tak to znamená jenom jedinou věc, a to, že můžeme dát ribbert, jo, takovej divnej ribbert, nebo já nevím, jak se tomu tady bude říkat, ale prostě bude mít jeden growth a tím se nám odemkne jakoby další věc. A to máte dole momentálně vyznačení, že za jeden growth se nám odemkne nějaká další věc, která vlastně, kterou můžeme použít na to, aby jsme teda jako nějak jako rostli rychlejc, ale nevím, jak to mám jako chápat. Nicméně, počkej, já už se koukám a já už si můžu koupit zase další ten talkum. Let's go, koupil jsem si další talkum a já rovnou teda nakoupím i nějaký ty další masa, i když nevím, čemu vůbec ty masa vůbec rádi jako jsou. Na to budu muset prostě přijít až někdy jako jindy, nebo já nevím. Nicméně díky tomu dalšímu upgradeu, tak já teďka tím přemýšlím, počkej, šup, tady si dají ty upgrade ještě na to masíčko, tak teďku momentálně teda dáváme 19 kilo místo 9. No počkej, no tak to už je více jak dvojnásobek, tak to je mega cool, kámo, dobrý upgrade, ty krásou. Ale tak či tak se, bych měl asi ještě mu teda upgradeovat teda naší činku, aby jsme teda furt zvedali teda víc a víc. A teda přiznám se, díky tady těm upgradeům, co zase teďko dál, jo, tak ten growth nahoře extrémně jde nahoru, jo, v podstatě jako za jedno zvednutí získám plus 20 toho tý velikosti, což je mega super. Nicméně já teda koupím samozřejmě zase nějakou tu další činku, ať máme, jo, kam už 10 kilovka, už se to pěkně změnilo, takže teďko zvedáme 22 kg, když to teda vytáhnu nahoru, což je hustý. Hele, já věřím tomu, že za chvilečku budu mít ten growth nahoře úplně totálně na maximum a v podstatě budu moct dát nějaký ten ryber nebo něco takového. Mám taky blbý dojem, že teďko se znova čichnu a mám taky blbej dojem, že ten growth mám momentálně teda instantní teďko, kámo, čuš na to, schválně, co se stane, kámo, je to tam, máme tam ten jeden growth a rovnou můžu vzít doma asi nějaký protein, aby jsme byli silnější, ale počkej, co ten náš bicák, vidíte to, jak se ten bicák zvedl, jako má úplně najednou jako i velký. WTF? Ne, co se tak nedostalo, že mám takovýhle velký bicák, kámo, totálně jako nechápu, OK. Tak či tak, mám teda přes 3000 kilo, takže koupím jeden talkum, koupím jeden strap a koupíme si jeden shake, jo, nevím, k čemu ten shake bude samozřejmě dobrý, ale asi k něčemu to jako samozřejmě jako bude, protože já jsem si to koupil víc. Koupíme jednu novou techniku a to je momentálně teda jako co asi nejspíš jako v ten moment jako můžu nějak tady jako využít. OK lidi, náš sval se zvětšil, tak doufám jako, že všichni, co mi teda říkali, že jako měl bych začít cvičit, abych měl takovýhle bicáky, tak doufám, že jsou všichni rádi, protože takovýhle ruce mít nikdy asi v životě jako nebudu, no, co si budem. Ale já doufám, že se vám tohoto videjko líbilo, byla to taková oddechová hra, jo, ne, že ne, jako, takže pokud byste chtěli třeba po nějaký pokračování, tak hoďte samozřejmě like, ale my se uvidíme, když tak až někdy příště, tak zatím, čus.